Je po 9. hodině, jste na frekvenci 1, přejeme hezké ráno a společně s námi, teď už taky náš dnešní host, a to je herec Martin Dejdar. Dobrý den. Dobré ráno. Krásné ráno. Tak začneme rovnou filmově. Jsme si všimli, že dnes je světový den filmových superhrdinů. Máte nějakého oblíbeného? Batman, Superman, Kapitán Amerika? Můj historicky největší filmový superhrdina byl Jean-Paul Belmondo, takže já spíš vidím, nebo pro mě je to spíš tato kategorie, ale vím, co myslíte. Myslíte ty Marveláky, že jo? No, jasně, no. Takže jako asi Spider-Man byl takový první, který jsem zaregistroval. Chtěl byste se někde zahrát nějakého fakt jako super akčního hrdinu? No jasně, to musí být paráda, mít všechny ty schopnosti a pak se na to teda i dívat. Jako. A hrál byste i ty nebezpečné scény, nebo byste měl double? Co? Já si myslím, že jednak nevím, jestli už jsou jako přestárlí superhrdinové, jo? To je první věc. Jo? Myslím, že ještě žádného starého superhrdinu jsem neviděl. Ale tak bych mohl být první, jo? To je taky pravda. A já si myslím, že kdyby to byl takový film, jaký myslíte, tak by byl asi v zahraniční produkci, tím pádem by mě nenechali asi jezdit ani autem, protože jak to tak vím, tak na tohle tam hodně dbají, aby se samozřejmě nikomu nic nestalo, protože ty pojistky bývají docela vysoký. Ale tak nevím, jak by to bylo, ale samozřejmě bych říkal potom, že jsem všechno dělal sám. Umíte si představit nějakého takového superhrdinu v české produkci? Nějaký akčňák? Ferda Mravenec? Kdo by to režíroval? Myslím, že to už je jedno. Martin Dejda. Ale rozhodně mám tip na druhou hlavní roli, to je Brouk Pitlík, to by byl kolega Lábus. Martin Dejdar je naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Martin Dejdar s námi dnes na Frekvenci 1. Když jsme tady zmiňovali tu americkou produkci, Hollywood vás někdy lákal? No, koho by nelákal? Já si myslím, že asi z té naší profese láká každýho. Málo komu se to povede. Takže láká samozřejmě, ale mám čím dál tím menší ambice, nebo spíš jako naděje se nějakým způsobem tam dostat. Takže samozřejmě by mě to lákalo moc a určitě by to byla úžasná zkušenost. Když jsme zmiňovali tu Ameriku, tak Instagram prozradí hodně. Mm-hmm. Dívali jsme se, že jste byl v Americe, na Floridě, užíval jste si sluníčko. Jak dlouho jste tam byl? Málo, velice krátce. Já jsem tam byl vlastně skoro na den po 3 letech, protože díky covidu se nemohlo jezdit. Takže vlastně ta moje cesta byla naplánovaná už před 2 lety, přesně na ty Velikonoce. Akorát se nemohla uskutečnit, takže všechno jsme tam museli přesunout a vyměnit a všechno tohle, protože jsme to měli už vlastně koupený a zaplacený dopředu. Takže jenom krátce, 10 dní je málo, to se přiznám, že jako je to málo, ale na druhou stranu zaplať pámuch aspoň za 10 dní, to je druhá věc. Takže bylo to skvělý, jako vždycky. Já prostě jsem člověk, který rád cestuje, má rád Ameriku, rád tam jezdím, vím proč a vždycky se mi tam jako moc dobře funguje a žije. Takže měl jsem jakoby připravených spoustu věcí, které jsem tam měl udělat a měl jsem je stihnout, což vždycky tak bývá, tak se mi povedlo asi tak 30% jenom, no, takže prostě mám velké resty, ale i tak nevrací se z toho počasí, se nevrací dobře, protože ještě ke všemu to, já jsem skutečně, jsme odlítali, bylo jasno, já nevím, 32 stupňů a přistávali jsme v naprostém mlze, liják, jako mraky 10 metrů nad zemí, tma, tak jako jsem si říkal, kruci, to je rychle vrátit se na zem. Takže to nebyla taková ta věta, všude dobře, doma nejlíp, když no, člověk přistál. Co se počasí týče, tak to takhle nebylo. Vítejte v Praze. No, umíte si představit žít v Americe? Jako představit si to umím. No, neříkám, že bych jako, víte co, představit si můžete ledacos. Jo. Ona ten život v té Americe vůbec není jednoduchý a je to jako taky těžký, velmi těžký. Jo. Já myslím, že potom i co jsem teď viděl, tak za ty 3 roky nastaly velikánské změny ve všech směrech a musím říct, že my se máme jako hodně dobře, my jako tady třeba u nás v České republice po mnoha směrech my jsme si neměli moc stěžovat. Jako, takže to opravdu není. Ještě jsme na tom jako dobře. Takže to není vyloženě takový ten zlatý ráj, jak si spousta lidí představuje. Kdepak, zlatý ráj to není. Martin Dejdar je naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 herec Martin Dejdar. My vás už brzy uvidíme v novém muzikálu Branický zázrak. Muzikál vznikající pod hodně zajímavými jmény. Honza Svěrák a Tomáš Klus. Co jste říkal, když vás pánové oslovili?
Jo, tak dobrá otázka. No, takhle, pánové mě neoslovili. Já to vemu úplně z gruntu. Před x měsíci mi volala Soňa Ticháčková, jedna z vůbec z prvních castingových vlastně manažerek nebo castingových režisérek v České republice historicky, která sídlí pár domů jenom ve Spálené ulici od mé rodné Ypsilonky, že pan Svěrák s Tomášem Klusem připravují nový muzikál a že by mě jako tam chtěli obsadit, jestli bych nepřišel na konkurs. A já jsem jí říkal, hele Soňo, jsi si jistá, že se jedná o mě? A že pan Svěrák jako chce mě tam jako vidět, jsi si jistá? A ona říká, no já jsem si tě tam jako napsala, že bys mohl přijít. A já jí říkám, víš co, nejdřív udělal jednu věc. Zeptej se pana Svěráka, jestli já vůbec jako mám chodit na nějaký konkurs k jeho jako představení, jestli opravdu, ať to ví, ať se zbytečně někam nehrnu, nebo se nepřipravu na úplně zbytečně. Tak za pár dní mi volal, říká, jo, opravdu, seš to ty, máš přijít. Tak jsem si říkal, no, to je velký překvapení pro mě, ale dobře, tak jo. No, takže jsem se naučil písničku, přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. V uvozovkách samozřejmě. Takže jo, přijali mě jako velmi, velmi kladně, což mě potěšilo a od té doby vlastně už to bylo daný a zkouší se, no a za pár dní se hraje. Do premiéry se blíží. Já jsem tak jako v rychlosti si přečetla, o čem ten muzikál je. Ono by si to člověk asi neměl číst, protože je to takový úsměvný, když si člověk čte na jedné straně takový ty vážné věci týkající se pomalu existencionalismu a na druhé straně nějaký ztracený kolo z garáže. Odehrává se to všechno v Pražském Bráníku. Mm-hmm. Vy jste ten scénář četl před tím konkurzem? Ano. A spokojenost? Víte co, mě to překvapilo samozřejmě, to jak říkáte, protože ono to téma vůbec není na české muzikálové scéně typické, jako to je všechno, jsou víceméně komedie, anebo klasické muzikály jsou dramata, ale to je klasický muzikál, to znamená, že je to vlastně zpěvohra. Tam to není s textem, není to kombinovaný, není to takový ten muzikál v českém podání. Já myslím, že jako ve světě tenhle ten muzikál neznají, tak jak ho hrajeme my, že vlastně je to činohra se zpěvy. Jo. Je to spíš vlastně, je to spíš opereta, jo. Je to, jo. Není to klasický muzikál, protože muzikál je opravdu všechno, to je 100% hudba a zpěv. Takže mě to velmi překvapilo, protože skutečně to téma je velmi vážné, je jak říkáte, je to sociální drama, které pochopitelně nese prvky humoru, nejen jako akčního, slovního, ale samozřejmě i v těch postavách, ale zároveň nutí k velikému zamyšlení nad stavem současné společnosti, nad mezilidskými vztahy, na tom, jak se prostě chováme. Takže má to ty obě polohy, což si myslím, že je moc fajn, jo, protože jenom jako se smát blbostem, on si samozřejmě člověk potřebuje odpočnout, o tom žádná, jo, ale zároveň bychom se měli začít zamýšlet nad tím, co se všechno kolem nás děje a že každý z nás může jakýmkoliv způsobem se na něčem podílet, jo, a nemusíte zrovna v kontextu s dnešními událostmi chytit samopál a běžet prostě do první linie, jo. Ale dá se prostě něco dělat, už jenom tím, že člověk o něčem přemýšlí a začne rozlišovat nějaký ty věci, jo, a říkat si, hele, tohle je asi špatně, tohle je dobře a začít třeba se chovat prostě líp, to je velký pokrok, jako jo, že člověk prostě se začne třeba chovat podle pravidel a přestane prostě věci takzvaně český obsírat, může se to říct? No, už se to řeklo. Už se to řeklo. No, ale všichni víme, co myslím, jo. Takže už to prostě, že myslím si, že takový nějaký návrat a je to třeba vidět v různé tvorbě i myslím si tý televizní, že jakoby jenom prostě se plitká nějaká zábava nebo takový to kopání se do zadku a utírání nosu židlí, že už je jako pryč, že skutečně lidi daleko víc stíhnou k tomu dívat se na něco a to jsou i výsledky těch různých seriálů a věcí, které se dneska vysílají a natáčejí, že jako začínáme taky trošičku přemýšlet na tom, co se kolem nás děje a jak říkám, neznám, není to takový to mládežnický nadšení 50. let, svazácký, jako pojďme budovat. Ne, nemusí každý, říkám, jako prostě okamžitě jít a bourat svět a trhat kulisy, ale stačí začít u sebe a třeba se něčemu, něco omezit, něco začít dělat jinak, i když to není pro nás úplně komfortní. Jo. Říká náš dnešní host na Frekvenci 1, to je Martin Dejdar.
Náš dnešní host na Frekvenci 1, herec Martin Dejdar, my jsme spolu, když jsme se viděli naposledy, což byl podle mě prosinec 2019, možná bylo těsně před tou koronou, které jsme tady mluvili, jsme spolu naposledy mluvili o hokeji. Mm-hmm. Carlos Vémola, myslím, že vás tenkrát trénoval. Na vašem Instagramu a poslední dobou vidím spíš golf. Co? Ne, to byla náhoda. To je náhoda, jo? Já totiž jsem si říkal, že by jako utekl od hokeje. Ne, to bylo tím, že jsem byl na té Floridě a prostě to, k tomu patří ten golf, tak jsem byl jednou nebo dvakrát, ale když jsem byl poprvé, tak to bylo druhý den, co jsem přiletěl, tak mě kamarádi pozvali s Radkem Štěpánkem, jsme šli na golf a já, jak jsem byl ještě zblblej, tak jsem si vůbec nic sebou nevzal. A jenom jsem volal, hej, máte aspoň jedny hole navíc. No a šel jsem bos normálně, ty na mě koukali, jak opravdu, výstřední milionář. Výstřední, spíš idiot teda, jako, no. Takže já jsem šel prostě bos, pak jsem jim řekl po první devíce, jsem říkal, kusy, nezlobte se, já jdu prý, protože tohle vůbec nemá smysl. Ale samozřejmě to mělo důsledky, protože jak jsem byl bos, tak jsem měl celou dobu sežraný nohy od těch mravenců malých takových. Vypadal jsem, jak že mám jakou lepru. Jo, no, takže to byl můj golf. Jako, no, takže, jako, rozhodně, takže žádná změna. Byla fakt náhoda, že za poslední 14 dní jsem byl třikrát na golfu, což se mi nepovedlo za poslední 3 roky. Jako, jo. A byla to skutečně náhoda. Ne, na hokej jsem nezanevřel, ba naopak sledoval jsem zápasy i tam jsem sledoval prostě, jak Spartička hraje, jak se to vyvíjí, takže všechno jsem to měl v merku. Mm-hmm. Jo, Sparta? No jo, jasně. Fandím. No a na NHL zajdete? Nestihl jsem to, ale včera syn, který tam ještě zůstal, tak byl, přes právě se domluvil s Radko s Gudasem, takže byl se podívat na Panthers a zrovna shodou okolností hráli včera s Tampou. No a musel to být úžasný zápas, 8-4, 12 gólů, no to je prostě pecka, narvaná hala na Panthers, což je málo kdy, takže oni mají to playoff jasný a to, že jsme sledovali, jsme to sledovali v televizi, jako a to mě ten hokej strašně baví i se na to dívat, protože prostě je to nejrychlejší hra na světě. No, je to, a sledoval jste naše holky na olympiádě? No jasně, že jo, byli skvělí úplně, já jsem jim hrozně moc fandil a skvělý výsledek, jako báječně, jako prostě Je to jenom hra, jo, proto já se vždycky divím všem těm fanouškům, co jsem sledoval i tady, co se stalo prostě v té O2 aréně, že prostě některým lidem úplně hrábne a zapomenou na to, že to je hra, že to je prostě taky zábava, jo, pro diváky a tohle, že to prostě ty gigantický jakoby emoce, že jsou lidi schopni ještě někomu ublížit, jako za to, že jako jedni prohráli, druhý vyhráli, tomu úplně moc nerozumím, no, prostě. A čím to je, že takhle vlastně člověk najednou prostě Já to neumím pochopit právě, já vždycky prostě jako nevím, no, co může někoho donutit, že šáhne do kapsy v hledišti a hodí po někom prostě hrst drobných, nebo prostě po něm hodí pivo, jo, no, teď já si to vůbec nedokážu představit, že bych to udělal, jo. To prostě, když fandíte, tak jdete, je to za zábavou, že jo. A možná je to taky všim, je to prostě samozřejmě i nějak daný nějakou náladou, možná jako jakousi frustrací lidí, prostě to napětí je gigantický kolem nás už dlouho, což si taky jako musíme říct, že po 2 letech covidu jako to žádná velká pohoda ty 2 roky nebyla. Hmm. I na psychiku lidí a skončil covid a přišel Rus, no tak jako ono moc tak jako toho optimismu lidi v sobě nemají, no, někdo to zvládá líp, někdo to zvládá hůř, jo. Někde se to projeví prostě to napětí, jo, ta frustrace prostě něčím jiným. Může to být momentální zkrat, jo, je to prostě stát by se to nemělo, ale v jistým směru člověk je ochoten jako si říct, tak asi zřejmě něco se tam jako vyvinulo, no, ne, že bych to schvaloval a chápal vůbec to v žádném případě, jako, a to myslím si, že to vůbec nikam nepatří, násilí vůbec, ale to tak prostě, někdy se to stane. Jo. A vám někdo nadával někdy, když jste prohráli? No mě nadává furt někdo. Já už jsem otrlej. Tak pojďme to trošku odlehčit, jak se má Ozák? Ozák se má výborně, ten už já nevím kolik, 12 let spí, takže ten už jako ten je úplně v pohodě a kež by se mohl probudit zase a vyrazit mezi lidi. No, já ho zrovna super. Potkal v létě na náplavce, točil mi pivo. No, možná, že se tam znova potkáte, no, v létě na náplavce. A vystupuje Ozák ještě pořád? Ne, vůbec nikde ani jako moderátor? Ne. Asi, nevím. Ne, že by se mu nechtělo, ale asi o ně nikdo nestojí už. Ne. Tak možná teďka, když se zazní v rádiu, tak třeba ožije. Vstane z popela. Martin Dejdar s námi dnes na Frekvenci 1. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 herec Martin Dejdar, jenom jsme tak lehce zavadili o ty seriály.
Pořád se točí specialisté. Jak se cítíte jako šéf kriminálky? Já výborně, mě to hrozně baví. Mě to navíc baví o to víc, že jak jsem si vlastně s autory a dramaturgy vymyslel záměrně tu figuru, aby byla prostě trošku jako jiná charakterově, než mě lidi znají a tohle, tak prostě zejména ze začátku, než se na to zvykli, ale pořád ještě řeší, jako že jsem takovej prostě ostrej a nepříjemný a to mě hrozně baví. Prostě se vlastně to splnilo, že jako když to ty diváci řeší a doma mi dlouhou dobu mi nadávali, proč jsem tak nepříjemný na ty podřízený a že vlastně jsem teď jsem zrovna, protože v té Americe se na to kamarádi dívají a sledují to, tak se tam rozvinula debata a moje manželka říkala, a já jsem říkal, ne, jsem taky nepříjemný. A on říká, ne, ty nejsi nepříjemný, protože někomu nepodat ruku, to jsi debil. A ne, že jsi nepříjemný. Pořád jako vedeme polemiky. Já jsem říkal, ale to nejsem já úplně, víš, to je jako nějaký Pepa Strouhal a to je někdo jiný prostě, toho já jako hraju. No stejně jsi prostě debil. No. Takhle my to máme Češi, ale. Takhle, no, takže jako vyvolává to takový diskuze, což je fajn. Dívá se hodně diváků, z čehož máme samozřejmě velikánskou radost, protože ta nabídka zejména i mezi těma kriminálkama na českém rybníčku je obrovská a ve srovnání ještě s těmi dalšími prostě Netflixy a zahraničními produkcemi kriminálku máte pomalu od začátku vysílání do celých 24 hodin nějakou někde, že jo, těch detektivů nás je desítky, takže samozřejmě z toho máme velikánskou radost, že se to daří, že se diváci dívají a že točíme dál, což je pro nás hodně důležitý. Když to tady padlo, podléháte taky tomu v podstatě v uvozovkách fenoménu těch seriálů? Taky, ale ne úplně všemu. Bohužel, bohudík, nevím, nemám na to úplně čas, ale taky pár seriálů, těch, o kterých se hodně mluví, tak jsem viděl, na některé se dívám průběžně, ale teda musím vyzvihnout, jestli můžu dva, které mě skutečně úplně uchvátili a ty teda shodou okolností nesouvisejí vůbec s Netflixem, ale je to, a to vy budete vědět, o čem mluvím, je to Morning Show, to je z vlastně eplácký seriál a ten je úplně teda natchnul naprosto Jennifer Aniston a celá ta série nebo dvě, úplně mě to prostě jako uchvátilo, na to jsem se díval non-stop, protože je to z toho showbiznisu, vlastně je to z toho našeho prostředí, takže jsem se na to díval opravdu jako se zatajným dechem. Nesmírně mě bavil další seriál, který jsem objevil vlastně před tím rokem a půl, to byl Ted Lasso o trenérovi amerického fotbalu, který je angažován trénovat tým z Premier League z Anglie. To mě úplně prostě, to mě tak strašně bavilo, hrozně jsem se smál. A přiznám se, že z těch netflixáckých jako věcí, tak teď sleduju pořád to Lucifera, to se mi teda hodně líbí, to je, to mě baví. Koliká ta serka? To vám nejsem schopen říct. Ne, vůbec, já to takhle nepočítám, jedu prostě ty díly jako kontinuálně, ale třetí nebo čtvrtá, nevím, teď jako kecal bych. Teď momentálně je s Evou. Já nevím, jestli víte, která to je. Jo, série, ale... No tak to je ta první Eva, že jo? Ano, s první Evou, ano. No, chcete vědět, jak to skončí? Já jsem tady... Ne, v žádném případě to nechci vědět. Martin Dejdar, náš dnešní host na Frekvenci 1. Herec Martin Dejdar, náš dnešní host na Frekvenci 1. Zmiňovali jsme muzikál, kterému se blíží premiéra. Uh-huh. Vy jste zmiňoval Ypsilonku. Co vás teď čeká? No tak já se rozhoduju kolem nějakých dalších projektů divadelních. Já jsem teď po skoro 30 letech rozehrál znova divadlo, mimo Ypsilonku. A zkoušeli jsme a měli jsme letos na jaře premiéru představení Mléčné sklo, což je teda skoro okolností detektivka, kde hraju detektiva. To je ve Vršovickém divadle Mana. A tam bych teda diváky nebo posluchače rád pozval, protože to je žánr, který na divadle vůbec se skoro nevidí, to je detektivka. Je to česká detektivka, napsal to Marek Epstein, skvělý prostě autor, vynikající dramatik. A je to moc jako překvapivý a hodně zajímavý. Já hraju takovýho podivného detektiva. Není to Pepa Strouhal teda. Přestože je to česká hra, neodehrává se záměrně v Čechách. Je to takový jako indiferentní prostředí. A to téma je takový, jako že opravdu vám začne běhat mráz po zádech a možná to i mnohé vybudí k tomu, aby se přišli podívat. Je to o sebevraždě 8letého dítěte.
Takže je to docela hustý. Hustý. Ale zároveň jsou tam i velmi, velmi jakoby zábavná místa, je tam i hodně hudby, protože částečně se to odehrává v karaoke baru. Takže Mléčné sklo v divadle Mana doporučuji, abyste si našli. Hrajeme málo, protože se to vlastně nedá se to zvládnout, takže máme dvě představení měsíčně. A určitě jako si to najděte. Samozřejmě Ypsilonka, Branický zázrak, pochopitelně ten má premiéru 17. května, takže to bych taky moc doporučil, protože já myslím, že se to Tomášovi Klusovi velice povedlo. Skutečně ta muzika je nádherná, ty písničky, a já tomu ani nechci říkat písničky, to je skutečně jako scénická hudba, která dotváří vlastně děj toho muzikálu a je napsaná pro něj, takže nejsou to zase převzatý věci, kdy jsou ty takzvané hit muzikály, kde se vezme vlastně hudba nějakého autora a k tomu se napíše příběh. Tady je to vlastně ruku v ruce, takže všechno vzniká originálně, ty lidi neznají a nebudou znát do premiéry ty písničky, ale já věřím tomu, jsem si skoro jistý tomu, že ty písničky z toho muzikálu se stanou hity a vlastně ani lidi nebudou vědět, že jsou z nějakého muzikálu, ale budou žít samostatným životem, protože jsou výborný. A Honza Svěrák je prostě režisér par excellence, ale je tak jako, to je vám tak divný, on je tak jako hodný režisér a tak jako vstřícnej, až si říkáte někdy, jestli to prostě jako myslí vážně, že furt jako je takový jako, že se mu to líbí, jo. že není takový, jak já to znám, nebo jak jste zvyklí, že něco ukážete a oni vám řeknou, že jste se úplně zbláznil a že možná bylo lepší, abyste šel domů, že prostě tohle není možný a on vás pochválí. Kolikrát jsem to právě řešil tam s kolegy, s kterými se znám z jiných produkcí a říkal jsem, hele, umíš si představit, že bychom tohle ukázali panu XY, ten by nás zabil. A tam on jako tleská, výborný, byste hodný, byste skvělý. Což samozřejmě ale je taky hodně dobře, protože ty lidi úplně jinak pracují potom, když na vás někdo furt permanentně řve, že jste debil, že jo, to se moc jako tvůrčně nepracuje, ale to. Takže Branický zázrak, divadlo má na Mléčné sklo, Ypsilonka, jsem taky v divadle na Broadway, nebo divadle Broadway, zejména Láska nebeská představení. A teď jako trošičku, a samozřejmě specialisti do toho, ty mi zabírají nejvíc času a do toho prostě se snažím namontovat něco jiného. Teď budeme na televizi Nova po, já nevím, 15 letech možná točit nový zábavný pořad v květnu, který se bude jmenovat Zasměj se. Takže vlastně se vracíme k takové té televizní zábavě, která vládla televizím do roku, já nevím, 2010, těch prvních 20 let se takovýhle věci dělaly. No tak jako je takový nový formát, bojujeme proti sobě v úvozovkách ve dvou týmech s Geňou, s Richardem Genstrem, já jsem kapitán jednoho týmu, on kapitán druhého týmu a princip je ten, že členové našich týmů se snaží rozesmát členy druhého týmu jakýmkoliv způsobem, ale oni se nesmějí smát. Mm-hmm. Jo, takže vlastně je to... Máte Geňu proti sobě. Mám Geňu proti sobě. Držíme ale... moce. Ne, tam je to výborný, protože na Geňu stačí, když lusknete a moc se začne smát. To je pravda, no. Takže to je super úplně. Já jsem ho měl, když jsme točili plot v týmu a to byla hrůza, že jo. To jsme neměli šanci vyhrát jediný bod jako s ním v týmu, jo. Ale mám ho proti sobě a tam bych možná i si věřil, že bychom něco mohli uhrát, protože on je opravdu chytlavý jako úžasně a ten pilot jsme si užili. Byla to zábava, tak doufáme, že to bude zábava i pro diváky. Budeme točit 10 dílů, takže asi od konce prázdnin se začne vysílat, no. Tak uvidíme, snad se zasmějou i diváci, nejen my. Tak jo, Martine, moc díky, že jste si na nás udělal čas a ať se daří. Já moc děkuji, že jste mě pozvali. Martin Dejdar byl naším dnešním hostem na Frekvenci 1. Frekvence 1.